Stále ještě jsme na jezeru Lago Maggiore. Toto severoitalské jezero je tak velké, že je stále co objevovat. Zdravíme vás, turistáci. Dneska se nacházíme v městečku, který se jmenuje Arona. No a právě z Arony vyplouvají lodě na krásný hrad ležící přímo na protějším břehu, jmenuje se Rocca di Angera. Rocca di Angera, to je středověký hrad, který můžeme najít na kopci právě nad městem Angera. Jak jsem již řekl, jedná se o středověký hrad. Prvním majitelem byl arcibiskup milánský a v současné době ho vlastní Borromeové. A teď už šup šup na vlak a pojedeme do krásného severoitalského velkoměsta. Tak jsme vystoupili z vlaku, jsme na nádraží a půjdeme do centra města. Jsme ve městě skvělého fotbalu. Jsme ve městě, ve kterém každý jezdí na motorce. A je to taky město, ve kterém je nejslavnější italské divadlo. Najdeme tady taky jednu krásnou stavbu a tou je dom. Ti všímavější diváci už určitě vědí, no a ty ostatní, ty také vědí, že jsme v Miláně. Miláno je centrum módy a módních značek, centrum obchodu, centrum skvělého fotbalu, centrum jídla, to je jasný, a centrum kultury a dalšího vyžití. Jednou z pasáží směřujeme k jednomu světově známému fanshopu. A přátelé, ruku na srdce, kdo by neznal milánské AC? V milánském AC působila celá řada velmi slavných fotbalistů, jmenujme například Gennaro Gattuso, Fifo Inzaghi nebo Zlatan Ibrahimovic. Teď už míříme k nejslavnější budově celého Milána. Ano, správně, určitě to všichni víte, je to nádherný a luxusní dom. Je to budova, ve které můžeme najít také nejslavnější obraz na světě. Je to poslední večeře páně. Na návštěvu jsem přijel také vesničan Artemio ze slavné komedie Nástrahy velkoměsta. No tak proč bychom sem nemohli přijet taky my? A užíváme si tady centra. Tady už se nalézáme v nejslavnější obchodní milánské pasáži. Tady si můžeme koupit něco od Gucciho. Já bych si koupil Gucci šus. Koupíme si Gucci šus? Jo, určitě jo. No a co takhle Louis Vuitton nebo Prada? No to by taky nebylo špatný, třeba nějakou kabelčičku. No po shlédnutí prodejen to nevypadá ani na botičky, ani na kabelčičku.
To bychom si asi museli vzít doplňkovou půjčku, což také asi nedopadne. No tak si někde dáme aspoň pícíčku, to by snad možný bylo, ne? Centrum Milána je plné pouličních umělců a hudebníků. Však se taky jedná o Centrum umění, kultury a divadla. V Miláně najdeme nejslavnější divadlo, a to je Teatro alla Scala. Tady zpíval nejslavnější tenor na světě, Luciano Pavarotti. Doufali jsme, že tady potkáme taky Severina Čičerkyu. Ovšem, potkali jsme jenom Margaritu. Byla to samozřejmě Margarita z té slavné komedie Nástrahy velkoměsta. Tak jsme si nakonec došli aspoň na tu pizzu a to vám teda řeknu, ta byla moc dobrá. Tady už se nacházíme v Chiavenně. Chiavenna je městečko ležící přímo na hranicích se Švýcarskem. Tak to byl náš krásný výlet do Milána, kam jsme přicestovali vlakem, a to z severoitalského městečka Verbania. Cesta vlakem byla opravdu příjemná, celou dobu se jelo kolem krásného jezera Maggiore. No a v Miláně jsme samozřejmě navštívili slavný dům, taky jsme navštívili obchodní pasáže, divadlo alla Scala, kde zpíval slavný tenor Luciano Pavarotti. No a nakonec dne jsme jeli do městečka Chiavenna. No a to už je pro dnešek opravdu všechno, milí turistáci. My vám moc děkujeme za sledování našeho dnešního videa, již třetího dílu našeho cestování po Itálii. Mějte se moc krásně, dejte si odběr se zvonečkem, ať vám neunikne žádné takovéhle krásné nové video, které určitě už brzy vyjde. Mějte se moc hezky a ahoj! Blablabla. Takže turistáci, dejte si odběr, dejte si zvoneček a my se na vás budeme těšit u nějakého dalšího videa. Krásné putování po Itálii je u konce a vy se mějte moc hezky. Tak čau.